Erik před tím podáním pokládal tu palku na stůl, aby uklidnil přes ruky. Thank you.
nedobiju. Jardo, utří pořádně ten stůl. Už asi mítko. Ale by to vyhráli ten malý finále. Já jsem uměl porazit, že? Já nehrál v malém finále. Co nehráš? Jak to? To je jenom ty, co vypadl. To nejsi ty tam, ne? Dobře. Na Facebook. Filmu se baví o víc, ještě ne. Jak se ještě dají popadání? Jak to tam mám posobně? Ne, kde si to je? Je dobré. Ani se podává, kde tři to je? A jsou, víš co? A jsou nervózní, že nikdo nevyhrál první místo. Peter Nerad. Peter Nerad. Peter Nerad. Mami, příští rok tu budeme volat. Tady.